Thank you.
Non, tschüss. Dich kann er da schon verloren. Ja. Zapas. Na, już to na tyle. Spíš později, kámo, protože oni ve tři pojedou teprve z Hradce, jakoby, ke mně. Nebo jako jestli chceš, tak můžeš jet s nima, to teoreticky, ke mně. No my tam jako půjdeme dřív, že jo, ale ne jako tak úplně dřív, aby jsme tam byli to byla asi hodiny. Nějak zase o půl desátý nebo v deset. Takže bychom tam přijeli třeba nějak na sedmou, asi moc na osmou. Spíš na sedmou. Aha. Yes. Mhm. Jo, dík. Trutno. Nevím. Něco normálního. Nic na technopárta. A co se tam nosí ty vole? Thank you.
Thank you.
Thank you.
svým.